Vítejte u dalšího dílu Očima metrobusu. Dneska se budeme zabývat Libeňským mostem. Jestli se má zbořit a postavit nový, nebo zachovat ten starý a pouze ho v nutné podobě rekonstruovat, a co má vzniknout nahoře, jestli dálnice, nebo snad pěší zóna, nebo byty pro učitele. Takže se ptám svých kolegů, co si myslí o Libeňském mostě. Nerozšiřovat, nebourat. Doprava na Libeňském mostě není zas tak silná, aby to vyžadovalo větší vozovku. Nehledě na to, že tohleto celý soumostí je opravdu velmi unikátní a v tom případě je podle mě více než vhodné ho zachovat. Jedním slovem, zrekonstruovat. A nebourat. Libeňský most určitě zbourat. Jednak to je cenově výhodnější, a za druhé, s prominutím, tam nevidím žádnou kulturní památku. Pro mě to je most jako každý jiný. Takže zbourat. Postupně opravit. Část po části. Potřebná místa třeba nahradit replikama, ale je důležité, aby most jako takový zůstal stát. Přeci nechceme přijít o tak unikátní památku. Libeňský most je podle expertů architektonicky hodnotný a kapacitně dostačuje v tom místě, takže rozhodně nemá smysl místo toho stavět nějaký větší most. A vzhledem k tomu, že je podle současných studií možný ho opravit, tak aby sloužil dalších 50 let, tak vidím jako nejlepší možnost toho opravit. Tak zhruba jak vypadá, aby tam byla tramvaj, chodník, malej pruh pro auta, není potřeba nic víc. Nebourat, nerozšiřovat, uzavřít pro automobilovou dopravu, zužit jízdní pruhy a rozšířit chodníky. Taky bych ho neboural a stejně jako Aslanex bych na něm omezil individuální automobilovou dopravu. Je to krásná stavba a byla by obrovská škoda o ní přijít.